Nazdar, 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 nazdar. Je tady, sluchátka jsem zapomněl na hlavě, protože jsem tady do poslední chvíle kontroloval zvuk, abych byl slyšet, aby byla slyšet i hra Valiant Hearts The Great War. Mohli jste si o té hře přečíst v recenzi od Kuby Kováře, která vyšla včera na Gamesech, to znamená v neděli na Gamesech. A ono je úterý, takže předevčírem, nebo včera, jsem tam trošku ztracený. Nicméně, teď se můžete podívat na to, jak ta hra vypadá a soudě podle všech kritických ohlasů, jak teda ze strany médií, tak ze strany hráčů, je to velmi vydařená příběhová adventura a tuším, že v té diskuzi pod recenzí jeden z vás dokonce srovnával s Walking Dead, což teda je to trošku někde jinde, ale to brzo uvidíme. Je to hra, která je nejblíž dojmem animovanému filmu. Ono se o ní často mluví taky jako o komiksový. A my si tady v tom gameplay ukážeme první dvě kapitoly, respektive kus první kapitoly, kus druhé kapitoly, protože ta hra je rozdělená na čtyři kapitoly. Podíváme se na to, jak to vypadá. Mám odemknutý první dvě zatím. V každý z nich se odehrává trošku jiný příběh, ale ty příběhy jsou navzájem spojené a nejenom postavami, ale hlavně tím, že je to během první světové války. A první světová válka rozhodně není něco, co by se v poslední době ve hrách řešilo a už se to vůbec neřeší takhle hezky. Skoro bych chtěl říct umělecky. Ale ve Valiant Hearts ano. Ještě předtím, než začneme, tak dodávám takový to klasický servisní kolečko, že dotazy můžete psát do chatu, odkaz na chat nebo samotný ten chat najdete v článku, který visí na Gamesech a kdybyste se tam na cokoliv chtěli zeptat v průběhu toho hraní, tak se ptejte. Zároveň, kdyby vám přišlo, že já jsem hlasitější než ta hra, nebo hra je hlasitější než já, nebo že jsou nějaký problémy se zvukem, tak mi to napište do chatu, protože tady je to vždycky taková magie trochu, než se to všechno propojí a začne to fungovat. No a to je vlastně všechno. Můžeme se do toho vrhnout. Nejdřív se podíváme tady na první kapitolu, na příběh Emila. Když to začnu takhle z výběru kapitol, tak neuvidíme intro, takže jenom řeknu, že Emil je francouzský farmář, který je naverbován, respektive Francii dojde k mobilizaci a všichni muži musí do armády, kde dostanou mobily a potom jdou telefonovat německé armádě. A to asi ne. Takže mobilizace, on musí do války a zároveň manžel jeho dcery, který s ním žije na farmě a je to Němec, tak musí také do války, ale na německou stranu. Takže samozřejmě ty příběhy se tam někde potkají. Ono je to ta hra, jak brzo uvidíte, tady bude to naverbování, nedobrovolný tak trochu. Like so many others, he had no idea what fate. Celá ta hra je moc hezká, nebo moc hezky se poslouchá, což bude případ i tady tohohle toho úvodního bloku, úvodní sekvence, kterou teda pustím bez svého kecání, protože se tam hezky prolíná právě to, jak ta hudba, jak ta hra hraje a jak se hejbete s tou postavičkou. Parle-moi le bignou. Allez, allez. Parle-moi le bignou. Venez, mon gars. Soldat, vous montrez-vous. Bravo, madame. Oh!
No, dobře. My dear Marie, we are on our way to Paris. The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well. Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people. I'll write again as soon as I get my assignment. Please kiss my little grandson for me. At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform 21, Emile would meet the man he would soon fight alongside. The man who would come to be his truest friend. Tak, zase se do toho vložím. Jak jste to dá viděli, je to velmi jednoduchá zatím adventura, ve které je celkem jasné, co máte dělat, tak je to taky tutoriál, ale vlastně časem, čím hlouběji se do toho dostáváte, tak adventura vystrkuje růžky a potom jsou tam mnohem komplikovanější problémy, než by se takhle z začátku zdálo, ale samozřejmě to neznamená, že by... nechce červené víno. To neznamená, že by to byla opravdu adventura takového toho klasického střihu, protože ve Valiant Hearts jde o to, aby se odvyprávěl příběh těch čtyř hrdinů. Dva z nich jste už viděli. Jeden z nich je Emil a druhý z nich je ten Černoch, to je Američan, který byl naverbován, který dobrovolně přišel pomáhat do francouzské armády. Tady se musíme jenom nějakým způsobem dostat skrz obrazovky, to vidíte, že musím nahoru na žebřík. A tady je takový menší adventurový úkol, kdy je potřeba ve správném pořadí pustit bubeníky. Takže nejdřív tenhle, ten hraje, tak tenhle? Ne. Tak tenhle a tenhle určitě. Jo. Tak to je jasný, že to bude ten úplně vlevo. Nebude. A už je veselo. Před vojnou je vždycky veselo. Jedna z věcí, která se často opakovala u Valiant Hearts ještě předtím, než hra vyšla, tak byl ten výtvarný styl, který je velmi výrazný. A všimněte si, že žádná z těch postav nemá vidět oči, nemá kukadla. Buď je mají pod čepicí, nebo je mají zarostlý vlasy, padají jim přesto vlasy. A je to z toho důvodu, jak vysvětlovali francouzští výtvarníci, že vlastně chtěli symbolizovat, jak se ty posty, jak se ty lidi nechtějí dívat na ty zvěrstva, které kolem nich ve válce probíhají. To je jenom taková drobnost, ale sympatická drobnost. Tak, tím jsme pomohli kolegovi z Ameriky, který tady samozřejmě je jako pěst na voko. A je to začátek krásného, nového a dlouhého přátelství. August 21st, 1914, Emil's regiment was sent to fight against the 71st German Division led by Baron von Dorf. The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat. Tak, Němci už pálej. A já samozřejmě chci donést francouzskou vlajku až do cíle. Nepodařilo se. Koukám, že jsou nějaké dotazy na chatu. Helierer se ptá, to je blbý teda zrovna hrát tuhle tu pasáž a snažit se číst dotazy na chatu. Jak dlouhé jsou ty kapitoly a jak dlouhá je celá hra?
Z začátku jsou ty kapitoly kratší, tak jako byla třeba ta první, ale postupem času se protahují. Ježišmarja, tady vždycky naběhnu jako blbec. No, Emile, no, to máš opravdu typický jméno. Tak jedem, tak tohle taky nepojedem. S postupem času se ty kapitoly protahují, protože je v nich mnohem víc úkolů a problémiků. Zatím jsem narazil na problémiky, no tak zase to nedám, k typu, že je potřeba něco najít a něco někam přinést. Ale kdo chce vlastně být takový jako detailista, tohle je ta, kterou nedám, to je ta, kterou nedám. Kdo chce být detailista, tak ten může hledat v těch jednotlivých kapitolách sběratelské předměty. K tomu se dostanu za chviličku. Tu třetí jsem nedával, co? Jo, dobrý. Sběratelské předměty, které jsou ukryté na nejrůznějších místech a někdy je poměrně složité se k ním dostat. Je to podobné jako v Raymanovi, když jste si prostě tu hru chtěli tak jako hardkorově. A jejdanánky, kapitány v háji. Když jste si chtěli tu hru vychutnat nějak pořádně, jedem, tady je to špatný. Když jste si tu hru chtěli vychutnat hardkorově, tak jste sbírali všechny ty dublíky, všechny vlastně ty lumíky, které byly v úrovni. A když jste jim chtěli projít, tak jste se na tohle to vykašlali. Ale vlastně ten hardkorový způsob procházení, to znamená vyžírání celého toho obsahu, tak ten přináší samozřejmě mnohem lepší zážitek. Aha. Emil to koupil. Ale s tím já nic nenadělám. Ten by to koupil tak jako tak. Miss Marie Chaillon, Private Emile Chaillon from the 150th Infantry Regiment was wounded by enemy fire on August 21st. He has been captured by the enemy. Hopefully, you shall receive news from him soon. Freddy, originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war. Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life. It was at the Battle of the Marne that Freddy finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Dorf. Tak, teď dostáváme na chvíli pod ruku Freddyho. On se pak zase, Emil se vrátí. Helierer se ptá ještě na četu, jestli je ke stažení nějaká čeština. Nevím, neskoumal jsem to. Každopádně tady jste viděli, že je tady bitva o Marne. Ta hra je velmi historicky akurátní a vlastně jedna z věcí, která se hodně promovala předtím, než vyšla, že lead designer celého toho projektu se nechal inspirovat dopisy, které z první světové války posílal jeho dědeček, jeho otci, a vlastně psal spoustu takových jako zajímavých věcí. Ty dopisy, respektive něco jako ty dopisy, jsou, myslím, na tabulátoru, ano, myslím si to správně, a tady se vlastně dozvídáte spoustu zajímavostí o té první světové válce. Vidíte tady, že je to sponzorované nějakými televizními programy, nebo že je to partnerství jakési. Tady vidíte detaily o té bitvě. Tuším, že ano, Američané ve francouzské armádě, tady je vysvětleno, proč tam byli. 24 jich zemřelo dokonce, protože jich tam bylo pouze 128, 24 jich během války zemřelo a jeden z nich byl básník Alan Seeger například. A tady, když tohle přecvaknu dál, tak to jsou ty sběratelské předměty, které tam můžete odhalovat v těch jednotlivých úrovních, každá jich má několik a opět to funguje vlastně jako připomínka, nějaká memorabilie toho, té vojny, takže najdete, nevím, třeba tady nábojnice, dozvíte se, z jaký byly ráže, nebo co znamenaly knoflíky, proč se nosily knoflíky a tak dále. Tak, vedle toho, ještě když už jsme u toho, tak když zmáčknu Escape, tak se dostanu do deníků. Tady jsou deníky všech těch postav, tak jak je postupně budete odemykat.
a ty vždycky trošičku tak jako dokumentují to, co se děje, kdybyste náhodou zapomněli, kde jste a proč tam jste a co děláte a co hledáte. A kdybyste hodně zapomněli, kde jste a co tam děláte, tak je tady hintový systém, nápovědička. No, tady zrovna v téhle situaci žádnou nápovědu nepotřebuju, protože potřebuju jít jenom dopředu. Nicméně tady se jednou za čas objevuje nápověda. Podobně, jestli jste hráli třeba Tiny Thiefa, tak tam je to zpracovaný podobně a samozřejmě ve spoustě jiných her. Tak, na Heliererův dotaz, jestli bude čeština, tak odpovídá na chatu Granis, že bude neoficiální slovenština, ale o češtině teda ještě neví. No, zpátky do hry. Freddy, to je takový prostě bouchač. Vidíte, je potřeba vyhodit do vzduchu most. Freddy má naštěstí nůžky na ostnatý dráty, takže je schopný přestříhat dráty a rozbít zátarasy. To je prostě borec. Tak pojď, chlapče. To, co jsme se naučili v tutoriálu, nám tady přijde vhod. Vzal si tu bombu, protože tady budeme házet. Tak. Celý Valiant Hearts jsou postavený díky UbiArt frameworku, což teda nás vlastně nemusí vůbec zajímat. Zajímá, jestli je ta hra dobrá nebo ne. Každopádně ten UbiArt framework posloužil ještě dvěma jiným hrám, poslednímu Raymanovi a potom Child of Light. Z toho jsem taky dělal gameplay. Takže se zdá, že je to velmi, velmi dobrý framework, na kterým může Ubisoft tahle ty pseudo nezávislé hry nebo ty hry s trošku jinými ambicemi hrotit. Tak, a tady je kulometčík. Typicky kulometčík, prostě když máte neprůstřelnou vestu, tak vás dostane. Ty kulomety měly silnou ráži. Aha, jsem určitě někde píše. Ale naštěstí je Freddy fakt dobrý. A tady si vezme cihlu a předvedeme si stealth. No, v podstatě jako Solid Snake tohle. Odlákání pozornosti, typicky a rána ze zádu. Chtěl jsem říct mrdho, ale pak jsem si uvědomil, že se na nás třeba dívají nějací nezletilí. Ale tak stejně, jako už jsem to řekl, takže mrdho. Tak, tady dáme dynamit na dráty, doběhneme k tomuhle a BUM HO! Freddy to zvládl na jedničku. Zajímavý je, jako z začátku mě to trošku zneklidňovalo, že ta hra se nehraje na myši, že se hraje jenom na klávesnici, na VASD, nebo respektive na Dčku a na několika klávesách na levé straně a potom na šipkách. Což je fakt, jako nevěřili byste tomu, ale je to dost nezvyk. Po té, co si navyknete většinu her hrát s myší. A zřejmě taky hrát na gamepadu jsem neskoušel. Tak, tady si trošku postavíme cestičku a vyrazíme dál. Granis podotýká, že na téhle hře jsou historická fakta jedna z těch nejlepších věcí, já s tím teda souhlasím. A přijde mi, že Ubisoft tady v tomhle tom se snaží opravdu hodně, protože když si vezmete, jak se snaží historii narvat do Assassin's Creed, a nikoliv jako v tom, co se děje, ale v takových těch encyklopediích interaktivních, kde se dozvíte, kde kdo bydlel, proč tam bydlel. Tak. Tak Ubisoftu jde o vzdělávání. Tady tohle to asi nepotřebuje nějaký komentář, to je jako jasný. Dostat se dál dřív, než tamhle Němec naláduje dělo, teda kulomet. Tak, a kudy se na tebe dostaneme? Samozřejmě každý, kdo to hraje poprvé, tak hodí ten granát k jeho pancéřovanému krytu, ale ve skutečnosti se musí hodit sem. Jsme si další. Tak. Ano, jsou to takový ne Angry Birds, ale Angry Němci. Angry Rakušouheráci. Tak pokračuj, Freddy. Tohle je baron, největší Freddyho nepřítel. Thank you.
Tak, akce byla provedena dobře, to bylo takový trošku napínavý. Se podívám, kolik mám těch sběratelských předmětů, jestli se tady nedal najít ještě jeden. Ještě tenhle, ale ten jsem asi už přeběh, protože oni jsou řazené tak, jak je v té hře nacházíte. Tak. Jablíčko. Thanks to support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve-Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner. No jasně, takže prostě Němec, prušák, chlastá, chceš hrát. Chudák Emil v zajatickém táboře. Ho musí nakrmit. Tady, jestli jste sledovali takový ty emo trailery, který Ubisoft s takovým sadistickým potěšením vydával předtím. A všichni jsme u toho plakali, protože tam byl pejsek a ten pejsek byl hrozně, hrozně dojemný. Tak tady jsme ho viděli poprvé. Tady se Emil setkává se svým, tedy s manželem své dcery. Dearest papa, we live in a climate of uncertainty. Germans use the people of Saint-Mihiel as human shields against the French bombings. I hope the Germans treat you well and that your wound has healed. Your grandson sent you kisses. I sent you a picture of him. All my love. Please write soon. Damned. Adieu, pal. A zpátky do Wursthausu. Vařit a vařit. Tak. Já tam musím říct, že v průběhu té hry jsem si vlastně uvědomil, jak ta první světová válka, kterou jsem samozřejmě nikdy moc jako války ta obecně moc nebaví, ale kterou jsem nikdy nějak zvlášť neskoumal, tak jak byla opravdu plná zajímavých příběhů a samozřejmě teda příšerního masakru vojáků, který snídali i perit a tančili mezi hroby samozřejmě. Tak, nalili jsme vodu, tohle to je příklad takového jednoduchého puclíku a vypustili jsme vodu. Dobrý, takže ještě jednou, asi to teda kouká mi na mě trošku moc, tak co teď? Teď oheň potřebujeme. Tak, a teď tam vysypeme ty wursty. A z toho gulášovka, že? Tak pojď, dovezeme jim to. Ty pejsáček. No jo. A už se připravuje problémik. Zrovna, když přijelo jídlo. Jej, panika, panika! Panika. Můžu na stůl? Ježiš, no to z toho blbýho experimentování. Tak panika znova, opět. Pejsáček je tady schovaný. No. Pejskem už je samozřejmě víc zábavy, protože se mu dají říkat různé věci a on je poslušnej, velmi poslušnej. A donese, přinese, udělá a ještě jednu ránu. Tak, pojď písku. No a už jsme dva, ve dvou se to lépe táhne.
Odletěl nám vzducholodí. No to se na to podívejte. Vzducholodě je tamhle. Tak. A teď pejsáček. Nejdřív se střelíme tady, protože potřebujeme páku tady do mechanismu, tak ji schodíme ze stromu a teď tam pošleme pejsáčka. Pejsáček doběhne. Pejsáček přinese hodnej, pejsáček hodnej, no. Tak. No jo. Ach jo. A pejsáček se zahraduje, výborně. Blackhand se ptá, jestli se to dá hrát jednou rukou, protože tady asi tak jako různě přehmatávám z jednoho počítače na druhej. No, nedá. Musíš mít vždycky tu levačku na levé straně, protože tam jsou akční příkazy. Tak. A tady tohle je fígl. Tak. A už je po fíglu. Samozřejmě, kdokoliv se na to díváte a budete tu hru chtít hrát, tak tady uvidíte tolik spoilerů, až se vám to možná nebude líbit. Vidíte, nebylo to opravdu pěkný, ta první světová. Tady to panoráma je fantastický. Co je tady například? Zeď. Jedeme. Ten pes se sem neteleportoval, ale měl nahoře díru, kterou prolezl sem, což je tak jako elegantně, byť samozřejmě nesmyslně vyřešené, že se neustále drží s vámi. Hele, co pak je tady? Jejda. To jsem nějak pozapomněl. Takže... Jo, tady typicky předtím byl ten sběratelský předmět. Já jsem ho minule našel a sebral. A teď potřeboval, aby pejsek přišel ke mně. Pejsku. No, nechce přijít, jo, už je tady. Protože pejsek tady hraje zásadní klíčovou roli. Objevitele kostí. To pejsi dělají nejlíp. A teď na něco štěká. Pojď sem, ty vole. Ježíš. Pojď. No, dobrý, no. Tak. Čmuchej a hrab. Blackhand V a S D na ovládání nefunguje, ovládáš to šipkama a kolem V a S D jsou příkazový tlačítka. Tak, aha, no už vyhrabal kost, hodnej kluk. Tím pádem se můžeme vrátit zpátky k tomu zátarasu, který byl nacpán bombami. A trošku si uvolnit cestu. Kosto samozřejmě přežila, to je jedině dobře. Až přijde hlad, tak Emil začne vysávat morek. Oči, proč tady nechce schodit ten... Tak, to vlastně bylo taky trošku zbytečné, protože tam byl, myslím, taky sběratelský předmět, který už tam není. Nicméně, tady ještě je jeden zátaras. Bum ho! A pokračujeme dál a kostu už není. Yes, Emile. Hele, pojď, pejsku. Ty. Ta ne, yes, Emil samozřejmě říká zásadně uj! Nebo něco takovýho. Ali, ali. Hele, Emil, jako dávej se na to majzla. Jo, tamhle je asi taky sběratelský předmět. Tady nalevo nejspíš, ke kterému jsem se mohl dokopat, ale teď už se tam nedostane. To je dramatická sekvence, protože pejsek v honbě za wurstem se nám chudinka chytl do, no to je hrozný, ale se nám chytl do osnatýho drátu. The British troops continued their attack on Neuve-Chapelle. Their next objective? Take back Port Arthur. You Americans, over there. Yeah, yeah, yeah. Sir. Yes, sir. Come on, boys, let's go.
To je prostě jako v South Parku, operace lidský štít, nebo živý štít, dopředu vybíhají jenom síkové a černo. Zase si to trošku stlumíme a cvakneme si mě do obrazu. Máme tady od Heliera dotaz, jestli hra potřebuje Uplay, když si ji koupí přes Steam. Ano, potřebuje, nic si nenaděláš, automaticky se ti to nainstaluje. Tady je takový paclík. Všímejte si, on říká, kolik chce, abyste mu hodili dynamitu. Takže tuším, že první byly dvě patrony, ještě si počkáme trošku. Dvě patrony, tři patrony, dvě patrony. Tak, povedz, stop. Dvě patrony jsou tady v té krabici. Tak, tři patrony jsou tady nahoře. Já ho musím ještě posunout. Tak. Heliere, vždycky zapomenu na to tvoje re další. Byla by škoda si tuhle hru nekoupit jen kvůli tomu, že nemáš rád Uplay. Protože ta hra je opravdu velmi sympatická a velmi příjemná. A dobijatel k tomu doma dodává, že je to jedna z těch her, který klidně můžete hrát sledováním videa na YouTube. To je asi pravda, ale byla by to fakt škoda. Tak a bude kabul. Otevřela se cesta dál. Achtung! Ein Handgranaten! Jak vidíte, jak se vyplatí pomoct někomu u vlaku. Čirou náhodou zrovna tady Freddy má nůžky na železo, teda na drátu snatej. A písečka z toho vyšvihá. Haf, haf. Paráda. Tak jak jsme daleko? Přátelé, už hrajeme půl hodinu. Tak ještě zachráníme, osvobodíme Emila úplně, aby se cítil svobodně. Tak každý něco hledá, každý má ve válce nějakou misi, každý chce něčeho dosáhnout a čeho dosáhne Emil a Freddy tady v první kapitole, to už nechám na vás a přesunu se do kapitoly druhé. Aha, já z tohohle toho nevyskočím. Přesunu se do kapitoly druhé, která se odehrává ve Francii, v Paříži a je zase trochu jiná a popisuje osudy ošetřovatelky, belgické ošetřovatelky. Tak. Takže Chapters and Collections a půjdeme do druhé kapitoly. Paříž. Anna was training to be a veterinarian when the war broke out. The Germans were only 20 miles from Paris when she received a letter from her father. He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however,
was not one of Anna's strong suits. Tak to mám s Anou společné, to, že jsem netrpělivý, takže ji úplně rozumím. A když tatík trpí v Belgii, tak samozřejmě veterinářka Anna goes to the rescue. Ale nejdřív tam lítal venku holub. Všimně si, že jako ty holuby mají baťušky všichni. I ta tamhle, ty, který tam tak poskakujou. Tak a má klíč. Ten klíč by bylo dobrý získat. A je to dole, ach jo. Tak možná ho přinese znova. Jo, on je tahle vycvičený. Aha. Takže jinak, takže tady zamíříme, až vlítne na ptálko. Pojď! Jo, tak máme klíč. Anna je tedy veterinářka, která se promění ve zdravotní sestru a bude pomáhat vojákům. Léčit je. Ale to je vše. Nic jiného s nimi dělat nebude. Tohle to je známá věc, která jsem se velmi bavil, když jsem to o tom slyšel poprvé, že pařížský taxikáři tehdy, když jim tam ty Němci vlítli, tak se cítili být natolik jako vlastenci, že vzali svoje taxíky a odváželi to asi za nějaký drobný peníze od francouzské armády, francouzský vojáky na frontu. Tomu ostatně za chvíli dojde. Tak, tady už budeme trošku adventuřit. Trošku víc, než v tom, co jste viděli. Já víc nemůžu, k čemu je tohle. A k ničemu docela. Aha. Tak, jednak tady ten s čtvercovým průřezem, ten půjde na to, aby se auto spustilo dolů, dobrý, a potom tenhle hvězdičkovitý, protože to jsou vlastně, to je trojúhelník, já potřebuji trojúhelníkovitý francouzský klíč na to, abych tady pustil vodu, no a ty jsem samozřejmě zapomněl, co dělat dál, no nevadí, tak se vrátíme, uvidíme. Ale tamhle holčička potřebuje ošetřit. A už vím. Aby bylo nějak zdůrazněno, že Anna je vlastně doktorka nebo umí léčit, tak tady je taková jednoduchá QTE záležitost. No vida. My jsme to vydezinfikovali a teď jednou dolů, po druhý dolů a ještě teda po třetí a po čtvrtý dolů tam dáme holčičce na plast. Což je jako docela hezký, že takhle u té nové postavy, který zůstáváte ve druhé kapitole, tak máte zase nějaký herní prvek navíc, který u těch předešlých nebyl. Tak popadneme tady flašku. A do flašky pochopitelně bez velkého překvapení. Výborný ty taxikáři, plný těch nadšených francouzských vojáků. Naplníme vodu a vodu dáme do motoru, protože motor potřebuje vodu. A teď se zase vypnu, zesílím zvuk, protože bude legrace. Thank you.
No. Tak ještě jednou. September 7th, 1914. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes. Tak opět tady by jsem, krom samozřejmě toho úžasného hudebního čísla, který v Montpellieru vymysleli, tak a vzpomeňte si, že to vlastně podobné bylo i v Raymanovi, že tam taky hodně ta hratelnost seděla na hudební doprovod, tak hrozně oceňuju v této scéně, jak skrz takovou tu cirkusovou atmosféru, ty jednoduché arkády, Anna dorazí na válečné pole a tam teda jako najednou po tom pozitivním, veselým zážitku, tak je svědkem toho příšerného masakru. A z toho důvodu taky není dobrý hrát tu hru na YouTube, ale opravdu si ji prožít, protože to vás zasáhne mnohem víc, než když se na to jenom díváte a třeba nějaký Dobrovský vám do toho kecá. Tak, tady kamarád potřebuje ušetřit. Tak, dolů. Doprava, doprava. Dvoufázové ošetření, rovnáme nohu. Protože když prostě zůstanete uvízlí pod koněm, tak ji potřebujete trochu srovnat. A bude hůř, milá, ano. Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on. Já se omlouvám za to přeskakování té hlasitosti, ale takhle tady křížově se snažím ovládat několik věcí. Tak, chlapec potřebuje vodu, tak to je přece jasný. Vodu ti rádi doneseme. No, tady to bude neveselý. Tady se bude něco řezat. Hele, pila, rovnou po ruce. No, dobrý, no. A v temných zákopech rozkvétá láska k Aně od všech vojáků francouzské armády, který je zachrání. Tak teď bychom mohli napojit tam toho. Tady budeme taky muset něco udělat. Ten šál budeme muset dostat. Ale k tomu se dostaneme až za chviličku.
Jednoduchý věci budeme dělat hned. Všimněte si, v levé horní části, v levém rohu, je poštovní holub s otazníkem a tlačítkem F1, což znamená, že když ho zmáčknete, tak se dostanete k nějakému hintu, ale tady opravdu hintu zapotřebí není. I když třeba nemáte moc zkušenosti s adventurama, tak ta hra vám nehází klacky pod nohy. Je to jako velmi, velmi smutný, trudný osud na válečném poli. Půjčíme si rage. A tady tohle to vlastně, na tom jsem se zasekl asi na 2 minuty, protože mi nedošlo, že reach je možné použít jako berly. Tak, tu máš invalido. Uvidíme se na invalidovně. Tada! A posuneme se trošku dál. Tady jsem koukal, že se dá slíst pod mostek. Otázka je, co najdu pod mostkem. Nic se najdu pod mostkem. Aha. Pod mostem by měl být správně troll, samozřejmě. Ale je vidět, že v tomhle tomto ten Ubisoft trošku podcenil. Tak, tady panáček potřebuje evidentně nějaký šátek. A to tady jako úplně nevím. Kde ho vezmu? Vím, že vlastně na tom stromě opodál visí šál, ale potřebuji ten šál nějakým způsobem dostat dolů. A k tomu mi poslouží sekera. To klidně jako takhle řeknu, že hledám sekeru, a protože jsem zapomněl, kde teda vlastně jako ta sekera je. Chlapi, nemáte někdo sekeru tady? Ale co je tohle? Ne, to nic není. Neměl by si sekeru? Neměl by si sekeru. To je zvláštní. A někde musí být sekera, neříkejte mi, že ne. A, pilka, ne sekera. No jo, no. Už tak dávno jsem kácel stromy a zpíval jsem si I'm a lumberjack and I'm okay, že teď už nepoznám ani pilu od sekery. Tak. Tady vidíte, že Aně, sakra, já to hraju křížem rukama, ach jo, že Aně nezáleží na tom, jestli ozdravuje Francouze anebo Němce, ona je prostě nestraná a jenom chce zbavit lidi utrpení z válečných hrůz, což je od ní hrozně hezký, takový červený kříž to vlastně. Officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown. Papa! Anna got en route to warn her father about the imminent danger.
Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens. The deadly gas was already here. S Iperitem není žádná legrace. Na to nikdy nezapomeňte. Vůbec žádným válečným plynem není legrace. A mám pocit, že tady tu část hry jsem už nehrál, takže teď budeme vlastně procházet společně něco, co nebudu tak dokonale znát dopředu. Tak se podíváme, co pak nám tady řeknou za zajímavosti v dokonce letadla. No, tak tady jsem to ještě určitě neprocházel. Takže zkusím to projít. Tak nemocní jsou tímhle směrem, asi po větru. Holčička asi potřebuje maminku, maminka tamhle křičí SOS. Save our souls. Jejde. Tak, musím nejdřív... dobrý, já můžu mlátit tou hůlkou, to jsem nevěděl. Já tohle nerozmlátím. Tohle rozmlátím. Tak. Tak, koho zavoláte, když budete v nesnázích? Anu! Tak, myslím, že maminka je v poho. A dostali jsme sběratelský předmět. Co to je? Je to wooden top? To je dobrý. Během války, tady píšou, se hračky začaly vyrábět hračky, které víc připomínaly válku. A po válce... hračky a hry, jak si děti hrály, tak se staly mnohem víc míru milovný než během té války. To je dobrý, to jak takhle jako na dětských hrách se odráží. Ups, nečuchej k tomu. To, co se děje ve světě. Tak doufám, že holčička tady, super, všechno v cajku. A to je hezký, jak má ten šátek přes pusu, aby náhodou se nenačichala. Tak jo, jdeme dál. Takže dál je tak trošku průšvih. Zkusíme, co tím myslí, že dál je tak trochu průšvih. A tady jsou klíče, výborně. Klíče zřejmě budou zapotřebí tady k těm vratům. Tak, ozubené koleso. To snad jako v žádný adventuře nesmí chybět. To jako nepropadne. Aha. A nemůžu to rozbít. Teď přichází samozřejmě takový ten jako trapný okamžik, kdy, jak někdo, když jsme začali dělat ty gameplay, jak psal, tak to nám ty herní novináři ukazují, jak neumí hrát hry. No, panečku. Ale my to zvládnem. Granis mi napovídá, že to nebyl Iperit, ten bojový plyn, ale že to byl chlor. A Blackhand k tomu dodává, že šátek nacucaný močí, lidskou močí, byl vlastně jeden z mála způsobů, který objevili vojáci v zákopech, jak se tomu chloru bránit, jak to tak nějak jako přežít. Že já musím najít třivozubený kolo, no to je teda prima. A jenom prosím tě, Granisi, jestli se v tom orientuješ, tak Iperit ale používal snad v první světový, ne? Výborně, tam spadlo koleso. No tak to bylo rychlejší, než jsem si myslel. Ale jestli tam budu zvonit na zvon, aha,
Dobrý, no. Jestli teda budu zvonit na zvon, aby jsem jako městu indikoval, že je něco špatně, tak to si asi město snad už všimlo, ne? Ježiš, tady to je blbý. Ten hotspot se blbě... Jo, trefuje, paráda. A tohle, když se, přátelé, stane, tak je nejvyšší čas z toho zvonu ulít děla do války. No, Blackhande, když mi jako na dotaz ohledně Iperitu pousneš odkaz z Wikipedie, tak se na ní fakt teď nepodívám. No, zachránili jsme tady civily uvězněné ve sklepě a díky tomu se můžeme podívat do sklepa. Tadá! A tamhle zase někdo, kdo potřebuje pomoc a tohle... A, super. Už běžím, kamaráde. Ty to ještě dáš. Tohle to už vlastně vidíte po několikátý a všimněte si, že když to netrefím náhodou, což se občas stává, tak ten obvaz začne... Je kombo. Tak ten obvaz začne rudnout. A naopak, když to dávám, tak se čistí. Taková příjemná... vedle. Taková příjemná maličkost. Tak, mám další sběratelský předmět. Zlomenou hůlku. Chodící hůlku. OK, to je taky asi hezký. No, ale teď teda, jako byť jsem něco vyřešil, tak vlastně nevím, kam mám jít dál. Leda, že by tam, jak byla ta zamořená oblast, tak už se něco stalo a bylo by možné tam projít. Ovšem, problémy k číslo dvě, že já nevím, jak se zamořený oblasti... Jo, tady. Jo, tak to je pořád háji, co? Jo. Sorry, ano, sorry. Ty bláho, ne, tak tohle to je ale opravdu, tohle je chyba. Tam jste viděli, že ta scéna s uvězněnými civily tam opět byla, což by teda neměla. By ten autosave měl fungovat trošku líp. Ostatně, není to první chyba, která se mi stala během hraní té hry. Jednou se mi třeba neobjevil pejsek, což bylo celkem blbý, protože jsem ho tam potřeboval. No to bylo teda hloupý, ale tohle to... No, tak prostě... Poučení pro příště, když je někde chlor, tak do něj nelíz, no. Nedělá to dobrotu. Zatím pro ty z vás, kdo se díváte na záznam tohohle toho gameplay, tak jenom podotýkám, že se tady rozjela debata o tom, co se v první světové válce používalo za plyn a zatím to vypadá, že se používalo oboje, jak iperit, tak chlor, ale že v té lokaci, kde se odehrává ta hra, takže to byl spíš ten chlor. Tak, výborně. Jo, tam je vlastně to táhlo na druhé straně. No tak dobro, ale... No. Teď se zaradují všichni civilové. No, utečou do té zamořené ulice, no. To jste fakt jako, jste vyhráli. Já musím ještě vylečit tam toho týpka. Nebylo tam něco na zemi? Ne.
Tak. Tohle už jste viděli. Obávám se, že brzo to taky může být to poslední, co uvidíte, protože čas gameplay se nám chýlí ke konci. On to hrozně utíká u téhle hry, protože radost se na ní dívat, je radostí poslouchat, je radostí hrát. Doufám, že to na vás působí podobně. Tak, další tady. No jo, romantický Francouz. A mě by to teď fakt zajímalo, co mám dělat a dál. A to je vlastně můžeme využít k tomu, že vyzkoušíme hintový systém. Nevyzkoušíme hintový systém. Tak nic. Nedá se jít tady dál, nedá. A pro ty z vás, kdo se díváte na tenhle ten gameplay ze záznamu, tak na chatu stále probíhá debata o tom, jaký plyn se používal v první světové válce. Mám pocit, že už jsme došli k nějakému rozřešení, ne? Prostě neskočí a neskočí. A na proletářka. Tak tam chodit nebudu, tak to asi musím jít na druhou stranu. A jak to, že ten týpek tam odsaď běží, kdyby měl být mrtvej? Třeba se tady někde něco stalo. No, nestalo. Tady ječí sirény, tady mám svoje autíčko. Ale přátelé, já jsem zaseklý. Já jsem zcela neočekávaně zaseklý. A tady Cikopiko mi říká, že vedle toho ležícího v kostele byly dveře. Tak schválně, jo? Ne, že bych ti Cikopiko nevěřil. Určitě to docela odpovídá tomu, jak jsem schopný ty prostě největší nápovědy nebo prostě nejjasnější cesty v těch hrách přehlídnout. Vždycky hrozně koumám, tyjo, co jsem tak kde udělal blbě. A oni tam byli při tom dveře, jo? To je typický. Aha, jasně. No, krásný, děkuji ti, Cikopiko. Díky tobě se teď nejen já, ale my všichni podíváme trošku dál v té hře. I když jsi možná už hrál, podle toho, jestli to věděl. Je, tohle to vypadá blbě. Ostřeluju na maničku. Tak potřebujeme rychle dovnitř schovat se. SOS, SOS, to the world. Tak, a jak se dostanu k té paní nahoru? Toť otázka. K paní nahoru se dostanu nějak hrozně vychytaně. Tudy třeba. No ty. Výborně, hrneček. Wow. To bylo jedno z takového toho, jak člověk najde cestu dál jenom omylem. Takže náhodou prostě zrovna do něčeho praští a zjistí, že je za obrazem schovaný klíč například. Víte, já jako moc nevím, jak ten klíč použít. Třeba to půjde někde dál. Tady, že by? Ano. Jú. Tak to jsme objevili stereoskopickou kameru. No, to je hezký. No vidíte, foťáky. Takže v obraz je to jasný, že jo? No a nic. No aspoň leží na zemi. Já jsem nikdy neměl rád takovýhle jednoduchý umění. Ale teď samozřejmě... Samozřejmě. Osmička. Takže možná bude kód do toho trezoru na obrazech. Tady je čtyřka. Osmička. Takže čtyřka jako první.
čtyřka, šestka, osmička. Teď nevím, jestli ten obraz nebyl ještě jeden navíc. Se radši podívám. Čtyřka, šestka, osmička. Nebyl, že jo? Nebyl. Nebyl, dobrý. A nebo čtyřka, devítka, osmička, podle toho, jak se to vezme. Čtyřka, šestka, osmička. Jako není to úplně adventurový problém tohleto, ale přece jenom už je to takový, že se tím chvíli zaměstnáte. Tak schválně. Dobrý. Tak to jsme se dostali do nějakého Andráče. Výkresy vzducholodí. O to je Leonardo da Vinci, francouzský, nebo možná belgický, už tady bydlí. To jsem si nestačil všimnout, co na tom bylo napsaný. Hele, chemický vzorec. Ano, je to tady konečně, už se o tom můžete přestat na chatu bavit. Tady se potvrzuje, že to byl skutečně chlor a tady tohle to je jeho chemický vzorec a popisy, co to dělá s lidskými plicemi. Nepěkný věci, nepěkný. A, výborně, kus páky, který jsme hledali. Hele, tady je krabice z granáty. A ta byla, to je vlastně lano, který visí v té studni. A už se pomalu, řekl bych, blížíme na konec téhle té kapitoly, protože jsme našli poslední ten sběratelský předmět, kterým byl právě ten vzorec chemický. Je. Život je svině a válka dvounásobná svině. Já nemůžu běžet, nebo co? Tohle je teda docela napínavý. Tam, jako způsob, jak se tam dostat, by byl skrz ty dveře, kde je ale ta bomba. Tohle je mi k ničemu. No jo, no tak někteří žijí, jiní umírají. Jako nedá mi to, abych to neskusil nějakým způsobem. Tady grandfather clock, nic. Ale pyramidy v Gíze, nedají se sejmout. No a tam prostě se nedostanu. Dobře, takže jak říkám, někteří žijí, jiní umírají. Takový je osud nás lidí. Pojď, jdeme k páce. Přece jenom ve městě zaměřeným chlorem nechceme být moc dlouho. Výborně. Aha, tak takhle to tedy je. Anna samozřejmě, krom toho, že umí opravit koně i člověka, tak umí vrhat i granáty. Je to doma. Tak jak jsem před chvílí říkal, někteří žijí a jiní žijí proto, aby mohli zachraňovat. Tak doufám, že bude srdíčko za odměnu. A resuscitace. The governess revealed to her the
An imminent scientist had been kidnapped by Baron von Dorn, who was eager to use scientific advances in warfare. Anna set out in pursuit of the Baron and encountered Emil and Freddy. Destiny brought them together. They had survived the enemy's wrath, their gunfire, bombardments, gas attacks. Now, with her father within reach, Anna wasn't going to let him slip away. Tak a tímto dramatickou animací a spřátelením se tří hrdinů ze čtyř dohromady, který ve Valiant Hearts jsou, tak gameplay skončíme. Už to táhnu nějakou hodinu a čtvrt skoro, ale myslím, že to bylo ukončený v nejlepším a doufám, jestli se vám ta hra aspoň trošku líbila, nebo jestli se vám ten gameplay třeba líbil, takže se nás samozřejmě subscribenete a budete na nás hodný a budete nám psát hezký komentáře a chovat se pěkně v chatu a nehodíte na nás chlor ani iperit. A že si třeba taky zahrajete zbytek těch Valiant Hearts. Já si zase myslím, že to stojí za to, protože ta hra je prostě hezká, je pěkně vyprávěná, má pěkný hudební podkres a je velmi emo, protože má pejska. Tak dík. Čau. Pejsek. Oui, bon chien. C'est bien. Bon chien. C'est ça, Mademoiselle. Vous avez venu, bravo. Oui, bon chien.